Ahoj, všechny vás vítám u vaření s Jančou. Připravila jsem si kilo švestek a budu dělat švestkový koláč litý. Mám tady dvě zakysané smetany, 200 gramů máku, vanilínový cukr, skořici, dva kypřící prášky, tři vajíčka a jedno máslo a ještě moučkový cukr. Takže švestky jsem si vypeckovala a ty si dám zatím na stranu. Omlouvám se, jestli mě špatně slyšíte nebo špatně mluvím, ale jsem po těžkém stomatologickém zákroku, takže maličko si budu šlapat na jazyk. Ale uvaření to snad vadit nebude, budu se snažit mluvit zřetelně. Takže je to trošku k smíchu, ale v životě to takhle chodí. No a začnu si to připravovat. Takže začnu takhle zakysanou smetanou, kterou si dám do misky. Obarvat ty kelímky, protože budu dělat velký plech. Kdyby to bylo na malý, tak stačí jeden ten kelímek. Může být i jogurt pouze, ale bohužel ten doma nemám. Bílý jogurt neochucený. Doma mám jenom zakysanou smetanu. To už záleží na vás, co si do koláče budete chtít dát. Kelímek si vypláchnu, protože dávkování je vlastně na kelímky. Takže v první řadě si připravím to těsto. Chviličku strpení, než si ještě kelímek osuším, protože si vás nechci vypínat. Takže to trošičku vytřu a dám si 4 kelímky polohrubé mouky. A málo jsem si to odměřila, takže si musím přisypat. Tak, ještě jeden. A máme hotovo. S moukou. Přidám si tam 2 kelímky moučkového cukru. Tak, to bychom měli kelímky, 3 vajíčka, 1 kypřící prášek a z druhého kypřícího prášku si přidám 1 lžičku. Tak, to by se měli na těsto.
a všechno si to mixérem hezky rozmixuji. Omlouvám se, omylem jsem si vás vypla, takže ještě si tam přidám olej. Takže dvakrát tak 3/4 kelímku oleje. Tak a teď si to všechno rozmixuji a udělám si těsto. Když mám těsto vymíchané, tak si ho dám na stranu a vezmu si 200 gramů mletého máku. Dám si tam 2 vrchovaté lžíce moučkového cukru. Dvě vrchovaté lžičky z kořice mleté. Promíchám. A tady tu směs mám připravenou na posypání koláče navrch. Rozpůlím si máslo. Z poloviny másla si udělám žmolenku se 6 lžícemi polohrubé mouky, vrchovatými čtyřmi lžícemi krystalového cukru a 1 vanilínového cukru, tak tady z toho si udělám žmolenku hezky ručně. Tak to bych měla takhle připraveno. Na chviličku si vás vypnu, abych si mohla ten mák ještě pořádně promíchat a udělat tu žmolenku. Když jsem si vše připravila, vezmu si těsto, který si vyleji na vymazaný a moukou vysypaný plech. Kdo chce, může použít pečící papír, ale jak už u mě víte, já většinou používám starší způsob. Takže jako si to hezky rozetřu po tom plechu. To těsto hezky do krajů. Opravdu je to těsto na veliký plech. Kdybyste si chtěli dělat menší, tak samozřejmě poloviční dávka. Ale myslím si, že to nemusím nikomu vysvětlovat, že je to celkem jasné. Vezmu si švestky a švestku hezky jednu vedle druhé kilo těch švestek budu dávat. Doufám, že mi to vyjde hezky na ten plech, že opravdu mi to kilo bude stačit.
Tak a takhle si to hezky vyskládám. Když jsem si švestky hezky vyskládala, tak si vezmu ten mák s tím cukrem a s tou skořicí a hezky to všechno posypu mákem. Když to mám posypané mákem, vezmu si druhou půlku másla a slabé plátky si naskládám hezky na ten mák. Půlka másla mi bude stačit, takže takhle hezky si to vyskládám. Polovina másla mi stačila, vemu si žmolenku a všechno ještě hezky zasypu žmolenko. Až to budu mít zasypané hezky žmolenkou, celý ten koláč nešetřím jak mákem, nešetřím ani žmolenkou, prostě aby koláč byl opravdu dobrý a rodina si na něm hezky pochutnala. Takže všechno to, co mají rádi, tak jim toho dávám trošičku víc. Tak a takhle, jak to mám hezky posypané, tak mám předehřátou troubu na 200 stupňů a nechám 10 minut na 200 a pak troubu stáhnu na 180 stupňů. A v troubě bych měla mít koláč půl hodiny až 3/4 hodiny, ale řeknu vám, až koláč vyndám z trouby, jak opravdu dlouho jsem ho pekla. No a tady už mám bezvadný, voňavý, opravdu moc krásně voňavý, litý švestkový koláč s mákem, dopečený. V troubě jsem měla koláč půl hodiny, jak jsem říkala, 10 minut 200 stupňů a zbytek 180. Koláč je dopečen, takže počkám, až koláč vychladne a potom vám ukážu koláč na řezu. No a tady mám závěr litého švestkového koláče a co od něj můžete očekávat. Samozřejmě dobrou chuť a myslím si, že i náhledově vypadá velmi, velmi dobře. Za kilo švestek jsem nic nedávala, ty jsem dostala hezky ze zahrádky, takže je mám ze zahrady. Ty jsem nepočítala, ale počítala jsem 200 gramů mletého máku, 35 korun, 2x 200 ml zakysané smetany, 30 korun, jedno máslo, podařilo se mi máslo koupit za 25 korun, olej, který jsem potřebovala, 7 korun, mouka polohrubá, 5 korun, jak do těsta, tak i na žmolenku jsem počítala. 2 prášky do pečiva, dávala jsem tam 1 prášek a lžičku, ale počítala jsem 2, takže to jsem počítala 4 koruny. 1 vanilínový cukr, 2 koruny. 4 kelímky mouky, 4 koruny. A 3 vejce, 9 korun. A tenhle velký litý švestkový koláč mě vyšel na 121 korun. Samozřejmě ke koláči jsem si udělala rozpustnou bílou kávičku a teď si koláč budu hezky sníst. Koláč jsem si ještě ozdobila lístky máty
A tímto se s vámi loučím, přeji vám, abyste se měli moc hezky a abyste se měli samozřejmě dobře. Ahoj, příště.